Takže už to bylo odpálení, kdo tam nedočel, vypadá to na Karlece, takže s 56. Karlec zatím na jedničce, Míra Zámečník na vnitřku, takže uvidíme, co tam kluci vyvedou, nedarujou se ani místo v té první zatáčce, takže Míra Zámečník na jedničce, Karlec na dvojce, se 46. je tam domácí rider, který teďka útočí zvenku do vnitřku a Pavel Černý jde na dvojku, takže to jsou zatím Míra Zámečník a Pavel Černý, teďka jdou na, mají zatím jasný postup do toho finále a uvidíme, jak to bude do cíle. Karlec se nám tam trošku propadl na tu trojku, ale uvidíme, jak to kluci ještě vystaví, že Míra Zámečník suverénně na prvním místě a Pavel Černý doma.